René Vydarený, bývalý hradecký obránce, strna situace 2 na 1, Redlicha, hosté vedou! Tomáš Redlich a jeho premiérová trefa v baráži, jeho premiérový bod v této soutěži. Redlich, který se dostává do sestavy místo Šimona Jelínka, teď potvrzuje tu důvěru, kterou dostal od trenéru. Redlich v té velké příležitosti tady po chybě defenzivy motoru dokázal situaci zvládnout skvěle. Špatný backchecking, horší vrácení jednoho z domácích forwardů. Vypadalo to na Martina Heřmana a Tomáš Redlich z první střely překonává Petra Kváču. Ono tam vůbec bylo špatné přebrání hráčů motoru v obraném pásmu. Byla tam defenzivní dvojice Vydarený Jandus. Výborná práce Tomáše Plekance, který teď přečetl tu rozehrávku. Jagr a Kladno vede 2-0. Také pro Jaromíra Jágra je to první gól v rámci baráže. 11 střeleckých pokusů v úvodních třech zápasech. Teď je to zcela 12. a Jaromír Jágr zvyšuje náskok kladenských rytířů na 2-0. A je to jeho vůbec první bod. Pro jeho šance ligy v 8 utkání bilance 2+3. V základní části jen 4 utkání, 4 body, 1 gól plus 3 asistence a Tomáš Plekanec pokračuje v tom zásobování svých spoluhráčů dobrými pasy, které zahájil právě playoff, kde byl nejproduktivnějším hráčem s bilancí 4+11. Tady se ještě jednou díváme na celou situaci. Zikmund, nesmírně kvalitně bruslící útočník. Špatně teď přešli modrou čáru, hosté první Šarvátka. Jdeme oba dva, jo? Jdeme. Tady je Žigat Pavlin, jeden z trojice Slovinců, kteří kdy hráli za motor. Aleš Kramec a také Rob Pajič. To byli dříve slovinští hráči, kteří nastupovali v Českých Budějovicích. Toto je tady ten třetí, 33-letý Žiga Pavlin. Tady vidíme, co pak se přihodilo. Nebylo to nic závažného, oba hráči, oba kohouti, kteří se pošťuchovali, už jsou na trestné lavici. Byla zajímavá situace, kdy hosté nahazovali ten kotouč před branku. To André Lakos. Bude se vylučovat? No, nebude! Kladno vede 3-0! Další studená sprcha, která zalila českobudějovickou Budvar arénu. Vypadá to, že je to opět Tomáš Redlich, který se střelecky prosadil a rozradostnil tento sektor kladenských příznivců, který je aktuálně po levé ruce Lukáše Cikánka. A vzhledem k tomu, že si režie neustále vybírá Tomáše Redliha, tak to byl s velkou pravděpodobností on, kdo ten kotouč zasunul. Tady je za brankou dobrá práce Jakuba Strnada. No a skutečně Tomáš Redlich zasunul ten kotouč pod beton Petra Kváči. A znovu to byl ten českobudějovický nedůraz v obraném pásmu, no a to je spíše otázka pro Romana Málka, to je situace, která by se asi brankáři stávat neměla, to je jasné, ale vidíme, že stále má co říci. Další přičíslení Zikmu, to obrovská příležitost Lakosa, Kladno vede 4-0. Václav Prospal pokynul na Jana Strmeně, českobudějovičtí hokejisté si vymění golmany, ale tady zůstává ležet jeden z domácích hráčů na ledě a spěchá k němu jak domácí kustod Pavel Vlašic, tak také zástupce lékařského týmu. Po tomhle kontaktu právě s Jaromírem Jágrem, podle mého názoru, bohužel nevidíme přes hranu mantinelu, o jakého hráče se jedná. Každopádně je to číslo 17, měl by to být Žiga Pavlin. Úplně ideálně to s ním nevypadá. Mezitím už je Petr Kváča zpátky. Ne v brance, ale na střídačce a Jan Strmeň půjde na jeho pozici. Tady se ještě znovu díváme na tu krásně trefenou střelu, kterou poslal přímo do horního kouta českobudějovické branky obránce André Lakos, 39-letý zkušený rakouský obránce, majitel 3 rakouských mistrovských titulů. Až pak začali dávat góly domácí. Ještě ve druhé části snížil Jakub Doktor. Ale jakoby se zatím v baráži tím pouhým jedním střeleným gólem vrátili do těch nejistých přesilovkových časů základ části oba týmy. A teď to nejvíc trápí motor, který zatím měl 2 přesilovky. A tohle je branka, kterou střílí Lukáš Hendál.
Lukáš Jendál se dokázal trefit v úvodních dvou utkáních baráže. V Pardubicích to byla jediná branka. Doma s Chomutovem to byla také úspěšná trefa a teď je to tedy ve čtvrtém utkání třetí gól pro tohoto Havlíčko-Brodského odchovance. Pokračuje tedy v těch vynikajících výkonech, kdy byl nejlepším střelcem základní části a takhle mu připravil pozici David Gilbert, jeho dvorní parťák z formace ještě s Martinem Novákem, Jiří Šimánek. To bylo takové vystužení ofenzivní síly na téhle početní výhodě. No a motor se vrací na startu třetí třetiny do utkání. Asi jiná možnost, než využít tuhle přesilovku, jiná možnost nebyla.